třeba. Je takový ten trest, jak promlčený, nebo jak se to jmenuje? Že to máš prominutou vraždu. Aha. To se promíjí, jo? Jo? To nevíš? Já jsem se taky divil, ale to nějak tak se to jmenuje, jak jsem říkal, už nevím, jak jsem to říkal. Tomu se říká vězení. Promlčený trest. Ale kdyby si třeba zakopal někoho a řekl by si, kdyby si zavolal na policii, že si chceš přiznat, že si někoho zakopal, že si někoho zabil a zakopal, že to bylo čerstvě narozené miminko a pak bys tam zakopal nějaké 15leté děcko. Co? Jako už je tam 15 let, že vyrostl. Aha, určitě bude růst po smrti, no ty jsi genius, ne? Ale ano, prostě šlo by ti vlastně od toho 15letého, aby si ho zabil, tak najdeš nějaké miminko. A to by bylo pěkné, kdyby člověk rostl po Něco by bylo smrti, že? pěkné. Kdyby si ho třeba zalívala tak. A vy se mě bojíte, nebojte.